Přivedl jsem Aleši Olgu právě, která dávala dohromady koncepci těchto šatů, tak aby splňovala ten cenový limit. A Olgo, tady řekni nám i něco k té soutěži o tu kabelku, protože ta šance je veliká. Takže Olga je Unique Style firma a dávám to. Dobrý den. Moc děkuji Czech Fashion Week za pozvánku na takovou velkou akci. Jsem tady poprvé, takže trošku jsem nervózní. My máme obchod multibrandový, který je zaměřen na outfit, to znamená, že když nám přijde paní, tak dostane celý dres, dostane k tomu kabelku, šper a bude celé vybavená, kromě bod. Tak, bod ještě nemáme, ale možná. Takže chápeme, že žijeme v takovou rychlou dobu a ty ženy moc nemají čas běhat po těch obchodech a sehnat ty krásné věci a my máme na to odbornici a to jsme vychystali krásný outfit a žena byla krásná, báječná a sebevědomá samozřejmě. Takže Olga dala dohromady dnešní stylingy a teď nám ještě přivedeme 6 modelů společenských šatiček na závěr, takže užijte si dnešní den a děkujeme za Czech Fashion Week a všem přejeme nádherný víkend, ať se vám daří, ať jste spokojení a tak máte hezký dny. Tak nashledanou a děkuji Alešovi, děkuji For Beauty, nashledanou. Ještě tu minutku a kabelku. Já jsem chtěla říct tu příjemnou věc, že ty outfity, které teď byly na pódiu, dá se koupit, některé už rezervované právě, ale dá se koupit na našem stánku Czech Fashion Week. A ještě tam spousta zajímavých věcí, takže buďte, rezervujte. A kdo to koupí, tak ten, kdo koupí, bude soutěžit o kabelku, jakýkoliv barvu vybere. A já tam ukážu na stánku, jaká to kabelka je. No, takže kabelka, soutěž hodí na stánku Czech Fashion Week a krásně vyladěná k outfitu. 6 hodin bude soutěž. Ano, tam je soutěž, stačí si koupit nějaký outfit a k tomu bude možná pro vás kabelka v krásné barvě, aby to ladilo všechno tady podle odbornice Olgy. Děkujeme. Czech Fashion Week, ještě pro vás jeden outfit. Nashledanou, děkujeme. Nashledanou. Should I try from
Olga Dětkiná tady s námi a nádherné modelky a modely do 10 000 korun. Velký potlesk, dámy a pánové. Unique Style najdete na stánku Czech Fashion Week. Tu se dá i zakoupit nějaké oblečení a je tam soutěž o luxusní kabelku. Krásné dámy, děkujeme. Dnes ještě zažijete několik modních přehlídek. V 15 hodin si představíme novou kolekci Heleny Bedrnové, Identity jaro léto 2025. Kája Pavlíček, ten pro nás taky bude mít spojení